Kubo, vezmeme dnešní zápas od začátku. Poslal si nás dneska do vedení, trefil se po druhé za sebou. Jak se tam seběhla ta golová situace? Bylo důležité zachovat klid v zakončení? Já si myslím, že většinou, když dávám góly, tak přesně takhle, že mi to tam nějak spadne, že nemám čas přemýšlet a teďka jsem dokonce na to měl dva pokusy, takže jsem rád, že se to tam nakonec dostalo. Prosadili jsme se opět z rohového kopu, tak vnímáš, že se třeba standardní situace tohoto typu zlepšily v našem podání? Tak myslím si, že v celé sezóně jsme měli strašně moc těch rohů a strašně moc rohů jsme nebyli úspěšní, tak jsem rád, že aspoň teďka v těch utkáních posledních jsme si tím trošku pomohli. Teď už se bohužel přesuneme k tomu méně příjemnému. Prohráli jsme zápas 1-3. Co za tím podle tebe stálo? Tak nějakým způsobem Sparta dominovala celý utkání. Nám se podařilo to zachytávat, ale bohužel jednou jsme tam byli trošku otevřený a vyřešili to. Nastoupili jsme v novém rozestavení, hráli jsme na 3 stopery. Jak se třeba musely změnit ty tvoje herní pokyny? Tak na jednu stranu změn bylo hodně, na druhou stranu myslím si, že všichni tady máme už něco odkopáno a tenhle ten systém jsme tak nějak jako už hráli, ale musíme se na to určitě ještě zvyknout a doladit spoustu věcí. Bylo to třeba o nějakém daleko větším propojení v té stoperské trojici, o nějaký větší spolupráci, komunikaci? To jednoznačně, myslím si, že i nám to třeba víc vyhovuje, že se vzájemně zajišťujeme a že tam toho prostoru soupeř má méně, což do nějaký, nevím, jestli to byla 60. se to potvrzovalo, že prostě Sparta se do nás těžko dostávala, ale bohužel to nevydrželo tak dlouho, jak bychom si přáli.